Chceš naučit se kreslit rychle a sám. Kup si tento kurz a bonus ti dám. Každý to zvládne, neboj se, daruj si zážitek, již je na čase. Říkáš si, já kreslit neumím a já tvým slovům rozumím. Stačí jen věřit a šanci si dát. Až vezmeš tužku, začneš vše mít rád. Ne, já to nezvládnu, co když to nedám. Pokud se nezlepšíš, peníze vrátím vám. Nemusíš váhat, nemáš co ztratit. Stačí jen začít a obavy vyvrátit. Kurz je online, žádný strach. Učíš se doma, ne na cestách. Vlastním tempem, kdy ty chceš. Ty to s Janou dokážeš. Aby to za to stálo, bonus tam je natrvalo. Facebook, skupina kniha i rady, to vše ti dám dohromady. Chceš kreslit, snít a klid v duši mít, tak tento kurz měl bys vzít. Tak proč to neskusit, proč jen stát? Stačí se přidat a začít si hrát. Stačí, když přihlásíš se hned. I malým krůčkem můžeš změnit svět. Těším se na tebe v kurzu mém a pěkný den přeji všem.